Tak, dámy a pánové, dobrý den. Jsou 2 hodiny odpoledne. Na 2 hodiny odpoledne máme naplánovaný náš říjnový webinář se speciálním hostem. Všechny vás tady u něj vítám. Mé jméno je Jan Berka a budu tady asistovat našemu kolegovi, se kterým se už tady vidíme tuším po třetí. Ale ještě předtím, než si ho představíme a připomeneme, tak mi dovolte v rychlosti říct pár slov o službě RockLineFX. Jakož díky této službě my tady tyhle webináře už v podstatě 2 roky skoro pořádáme, myslím, že tomu tak je. Služba RockLineFX se zabývá směnou měn a mezinárodními platbami. Umíme směnit více než 30 světových měn, máme v portfoliu více než 200 zemí. Pro ty z vás, kteří chtějí dělat spotové operace, děláme spotové operace. Pro ty z vás, co dávají přednost instrumentům sloužícím buď ke spekulaci, nebo k zajištění, tak umíme i forwardy. No a přidali jsme letos i možnost limitního příkazu. Všechny tyhle ty operace umíme buď to online v rámci naší aplikace, nebo samozřejmě si můžete zavolat i našim kolegům přímo na D-Link, který vám pomůžou nejenom s postupem, ale samozřejmě se s vámi rádi pobaví i o tom, co se děje na trzích a jakým způsobem o tom všem přemýšlet. Pokud plánujete nějakou objemnější nebo složitější transakci, tak jsem k dispozici samozřejmě i já na e-mailu berka@rockline.cz nebo samozřejmě i kolega, hlavní ekonom, který se nepochybně teď na nás dívá, Pavel Peterka, a jeho e-mail je peterka@rockline.cz. Tak, toliko k tomu dnešnímu úvodu a teď hlavní postava následujících několika desítek minut. Není to nikdo jiný než hlavní analytik společnosti Purple Trading, Petr Lajsek. Petře, ahoj. Ahoj. Já jsem moc rád, že jsi přijal moje pozvání. Pro ty z vás, kteří Petra vidí třeba dneska poprvé, tak my jsme se už viděli celkem tři, s Neškem je to po třetí. Poprvé jsme se bavili o ropě, o tom, jak se ropa obchoduje a jaký je její, jaký byl tehdy její výhled. Na tom druhém sezení jsme si povídali takový jako letem světem finančníma trhama, ekonomikou a položili jsme si otázku, jestli nás čeká scénář roku 2022, kdy ta druhá polovina tohohle roku byla celkem krvavá na trzích. No a Petr tehdy predikoval, že ropa pojede nahoru, což se vyplnilo, máme tady Brent na $90. No a v tom druhém semináři on tvrdil, že teda žádný extrémní výprodej ve zbytku roku nečeká, to si myslím, že se taky potvrdilo, takže já mám pocit, že 100% stojí za to teď tady setrvat s náma a poslouchat, co nám Petr poví, protože ta jeho prediční skóre je celkem slušný. Ahoj, ještě jednou, tak já samozřejmě vítám všechny sledující, ještě určitě potřeba doplnit tady, že cokoliv, co tady dneska zazní, tak je jenom nějaký náš názor, takže rozhodně to není investiční poradenství nebo doporučení, to si myslím, že je základ. Jinak určitě minule jsem byl docela pozitivně naladěn, teď už teda nejsem zase tak pozitivně naladěn, takže myslím si, že i vlastně ve světle tohoto názvu, co máme dneska, pěkně jsme to pojmenovali, viď? No, jako já se přiznám, když jsem psal ten, nebo vymýšlel tenhle ten nadpis, rozvrácené finance a světová válka, jako na mě docela spátý splín, protože jsem si říkal, hele, jestli tohle zase vyplní, tak jako to asi zpátky lezem na stromy, nebo nevím. Hele, já bych ještě připomněl, že dneska je to 36 let přesně od Black Monday, rok 87 v Americe, jo, největší výplach amerických trhů v historii za jeden den, takže přesně 36 let dneska, zrovna včera ty trhy teda nevypadly moc dobře, tak už jsem jako očekával, že něco podobného bude dneska, zatím naštěstí to kromě Tesly teda nevypadá. Tesla, hele, ale tak jako není to úplně zas tak pozitivní, přece ten primarket tady jako, no, i když není to tak hrozný, no, ale nechvalme dne před večerem, přece jenom, když se podíváme na ten dluhopisový trh, tak tam myslím, že jako ten trend, zajímavý trend pokračuje dál a to sebou samozřejmě nese i hodně úskalí, ale k tomu se ještě dostaneme. Petře, pojďme to celý odstartovat citací jednoho z nejslavnějších obchodníků, spekulantů, hedge fund manažerů Paula Tudora Jonese. On tuším někdy v minulém týdnu vynesl takový jako hodně zajímavý statement. Jednak teda, že americké finance jsou vůbec nejvíc rozvrácený v historii Spojených států a padly tam dokonce i jako predikce ohledně světové války,
což je kombinace, která nám tady dohromady vytváří extrémně těžký prostředí. Souhlasí s tím, že to současné prostředí je pro investora fakt obtížný a složitý? To rozhodně. Já myslím, že těch prohlášení těch velkých jmen jako v těch minulých týdnech byla spousta a myslím, že Paul Tudor Jones ještě byl relativně, ne že konzervativní, ale určitě tam byly i jako horší prohlášení, které jsem slyšel třeba Ray Dalio, který říkal, že pravděpodobnost třetí světové války je teď 50% podle něj, tak to myslím, že ještě trošku výraznější komentář. Ale Paul Tudor Jones rozhodně je dobré se o něm tady bavit, protože je to zrovna ten člověk, který předpověděl tu krizi v roce 87, tak asi je to jeden z těch největších matadorů na trzích. Přesně on vypíchával vlastně ty dvě situace, které teď na trzích jsou. Ta první je vlastně geopolitická situace napětí, ať už to je Ukrajina, nebo je to ten Blízký východ, které já osobně třeba si myslím, že stále trhy dost podceňují. A tou druhou situací pak jsou vlastně fiskální politika nebo i monetární politika ve Spojených státech, které jsou docela extrémní obě dvě a myslím si, že těch rizik je tam opravdu spousta. Takže rozhodně s ním souhlasím. Myslím si, že co se týká aspoň těch akciových investorů, těch, kteří jsou opravdu long a chtějí ten kapitálový výnos, tak to si myslím, že je extrémně těžká situace teď pro ně. Hele, je tam nějaká oblast, jako vyjmenoval jsi to jako krásně, myslím si, že jako zase ta situace se třeba ve srovnání s tím loňským rokem posunula úplně na jinou úroveň. Člověk si i říká, že teda jako už by mohl nastat alespoň trošku klid po té pandemii, po tom výplachu, po tom extrémním růstu úrokových sazeb, tak vždycky se najde něco ještě dalšího. Když bys měl říct, co v tuhletu chvilku podle tebe třeba hraje největší roli, anebo co je podle tebe, když to řeknu jako hodně blbě, o něco méně zajímavý, čemu věnuješ největší pozornost a co podle tebe už si zaslouží pozornosti méně, když se budeme bavit o tom současném makroprostředí, ale i o tom tržním prostředí? Je to fakt pravda, že tato dekáda zatím je teda vypráskaná, že co jsme v těch třech letech zatím prožili, tak je úplně neuvěřitelný vlastně koronavirus, válka na Ukrajině. Teď vlastně další válka, obrovský růst úrokových sazeb, takže jako docela se bojím, co tady bude v těch dalších letech. Opravdu tahle stadeka zatím nic moc. To, co teď sleduju rozhodně, tak je to, co jsem vyjmenoval tady u té předchozí otázky, to znamená to geopolitické napětí na Blízkém východě. Možná ta Ukrajina, asi řekl bych, že investoři už to trošku asi ignorují. Tak asi i koronavirus, to si myslím, že už je takové pasé, zejména ten koronavirus teda. Co docela výrazně sleduju, tak je Čína a možná i nějaké její choutky na nějakou invazi na Tajvan. Já si myslím, že pokud vůbec o něčem takovém opravdu vážně uvažují, tak si myslím, že bohužel teď je ideální chvíle, kdy opravdu Spojené státy neví, kam dřív skočit. Ten svět celkově opravdu je dost napnutý. Myslím si, že Čína by to mohla využít. Trošku se toho bojím. Dokonce dneska jsem koukal, že snad asi 13 čínských letounů narušilo ten letový prostor Tajvanu, takže docela jsem se bál, aby tady náhodou nebyla spuštěna třetí světová válka ještě před tím naším vysíláním. To je jeden z těch faktorů, které rozhodně sleduji. Musím říct, že opravdu včera, dneska, tak už to bylo tolik, že jsem si říkal, že já chci vysílat tady, jo, protože ví, co se bude dít na těch trzích dneska. Tak zaťukáme radši. No, zaťukáme na dřevo. Tohle je jeden z těch faktorů, taky čínská ekonomika. Možná to je jeden z těch důvodů, proč ještě Čína na ten Tajvan tu cestu nepodnikla, protože z čínské ekonomiky chodí sem tam nějaké slušné zprávy, ale spíše řekl bych, že ty rizika jsou směrem dolů nakloněná. Inflace je tam vlastně na nule. Když jsme si tady půjdali na posled, tak snad Čína byla v deflaci. Producentská inflace, ta je tam vlastně pod nulou už 12 měsíců za sebou. Developeři, prakticky každý týden tady čteme, že nějaký developer nesplatil kupony dluhopisů, že defaultuje. Takže čínská ekonomika tam rozhodně není dobře a možná pojďme ještě jednou zaklepat, že díky tomu nepodniká výlety někam na Tajvan. No a asi to poslední, co teď asi se vyplatí sledovat, tak si myslím, že je výsledková sezóna ve Spojených státech. Ač osobně nečekám nějakou výraznou rally, tak aspoň si myslím, že by to mohlo ty trhy teď trošku stabilizovat. Možná bude nějaký buy the dip. Na druhou stranu, jako ono je vidět, že ty trhy jsou s ohledem na tu geopolitiku i jako relativně klidní. Alespoň teda, když se budeme bavit o tom vlastně nejsledovanějším, tak jako akcie potom, co tady vypuknul, nebo respektive eskaloval ještě víc ten konflikt mezi Izraelem a mezi Hamásem, tak tam nedošlo k nějakému extrémnímu výplachu třeba u amerických akcí. Evropa byla taky relativně v pohodě, ale jako neviděli jsme tam ani nic trvalého u různých rizikových aktiv. Třeba jako je koruna, přece jenom o té koruně jako furt přemýšlíme jako o měně, která spadá pod ty rozvojové trhy. Jak si tohle vlastně vysvětluješ?
Pokud nevezmeme v potaz ropu, zlato a zemní plyn, tak opravdu můžeme říct, že na těch trzích byl relativně klid. Dokonce, když se koukneme na S&P, tak to mám pocit, že v ten okamžik šel konfliktu, vyskočil z nějakých 4200, doteď to je nějakých 4330, myslím, takže vlastně nějakých 100 bodů nahoru, není tam vidět, že by byla nějaká krize nebo nějaké vysoké geopolitické napětí. Já osobně si to vysvětluji tak, že asi investoři stále počítají s tím, že ten konflikt bude spíše lokální a že se nerozprostře prostě do nějakého globálního měřítka. To si myslím, že se může jako velmi rychle změnit, takže tady bych asi měl oči na pozoru. Zároveň je výsledková sezóna ve Spojených státech. Minulý týden ty čísla byly relativně pozitivní, tento týden už zas tak pozitivní nejsou. A možná tam funguje nějaký ten faktor buy the dip, kdy vlastně letos už jsme se S&Pčkem byli přes 4500, teď ty 4200 do určité míry asi byla nějaká sleva. Já, když se kouknem na dluhopisy, tak ty vlastně si stále jedou to svoje, trošku mě to musím říct překvapuje, až bych očekával, že možná lidé teď využijí to bezpečí těch dluhopisů a možná spíše budou kupovat. Zatím jsme to neviděli a co se týká kačky, tak tam vlastně já jsem to sledoval přesně ten okamžik a nějak ze 24,40 na 24,55 jsme vyskočili s eurem, ale to je opravdu nepatrný pohyb. Pak jsme sice nějakých těch 24,70, ale to je spíše způsobeno tím, že inflace tady byla nižší, než se čekalo a otevřeně už někteří zástupci ČNB přiznávají, že možná ty sazby budou letos směrem dolů. Možná na páru s dolarem ten pohyb byl trošku větší směrem nahoru, nějakých těch 23,50. Tam asi můžeme počítat s tím, že dolar samozřejmě je známý bezpečný přístav, takže možná tady se to trošku promítlo, ale přesně jak říkáš, zatím ty efekty nebyly nějak výrazné. Je fakt, že u toho dolaru se opět zase rozjeli debaty o tom, jestli teda pokud by ta situace eskalovala dál, tak jestli bychom se nevrátili někam na úrovně dosažený během toho loňského roku, tuším, že to byla americká banka JP Morgan, která predikovala, že v podstatě jako parita je na spadnutí a že zatím hledat právě tu geopolitiku. Ty jsi, Petře, zmiňoval na začátku v podstatě dvě výjimky a to byla ropa, to byl zemní plyn. U té ropy, jak ono to vlastně teď vypadá? Já vím, že tam byl nějaký ještě odskok, že se zase objevily nějaké spekulace, že se dostaneme na těch $100, pak tam byla korekce. Jaká je vůbec teď situace na trhu s ropou? Když to vezmeme trošku dlouhodobě, tak vlastně viděli jsme, že delší dobu ropa docela výrazně rostla. Bylo to způsobeno tím koordinovaným škrtáním produkce, ať už u OPECu, nebo vlastně i u Ruska. Té ropy dlouhodobě na trhu je nedostatek, takže u Brentu jsme vlastně v těch posledních týdnech viděli růst dokonce až na těch $98 za barel. To bylo docela podstatné, ale pak samozřejmě zase začaly působit ty faktory jako ty příliš vysoké úrokové sazby ve Spojených státech. Investoři začali konečně chápat, že ty sazby dlouhodobě budou vysoko, možná budou ještě výše, než očekávali. Samozřejmě vysoké úrokové sazby potom srazí poptávku po ropě, takže ropa pěkně zase šla dolů. Dokonce minulý týden nebo týden předtím kartel OPEC potvrdil, že do konce roku už tu produkci nesníží. Zároveň Rusové potvrdili, že zase začnou vyvážet pohonné hmoty, takže všechno bylo připraveno vlastně proto, aby ten Brent nám spadl z těch 84 na nějakých $80, takže všechno vypadalo sluníčkově a všechno vypadalo dobře. Bohužel samozřejmě přišlo přesně to, co ropa potřebovala, nebo zlato i také. Přišel konflikt na Blízkém východě, který je samozřejmě extrémně důležitý pro produkci ropy. Je tam asi 30% celosvětové produkce ropy. Suezský průplav, který je také samozřejmě extrémně důležitý vůbec pro tu mezinárodní dopravu. Takže jakmile byl ten konflikt, tak Brent šel na nějakých $88. Potom trošku tak nějak stagnoval, ale pak ten minulý pátek zase se ohlásilo, že Izrael chystá pozemní operaci v Gaze a Brent nám vyskočil na nějakých $92. Dneska jsme samozřejmě viděli zase pod tím tlakem těch vysokých výnosů dluhopisů, že Brent zase trošku klesá, ale pro mě osobně ten base case stále je, že do konce roku vidím tu ropu někde mezi 90 až $100 a v okamžiku, kdy opravdu začne ta pozemní operace, která si myslím, že je teda na spadnutí a možná už bude tento týden, tak bych se nedíval, kdyby ropa opravdu vyskočila nad nějakých $100 za ten barel. Můžou i nastat nějaké extrémní okamžiky, kdyby třeba bylo zapojení Iránu do té války. Irán, ten už je docela výrazným producentem ropy. Izrael samozřejmě zase tak důležitý není. Samozřejmě i pokud Izrael naběhne do pásma Gazy, tak arabské země nebudou vůbec spokojené a tu cenu ropy samozřejmě drží ve svých rukou teď. Takže když se i Spojené státy zapojí do toho konfliktu, ať už nějakými politickými sankcemi nebo dokonce vojensky, jakože mají teď myslím asi dvě lodi v té oblasti, tak opravdu takhle širší válka může rozpoutat i růst cen třeba i na historické maximum. Asi by mě nepřekvapilo třeba barel ropy za $140 úplně v tom asi nejhorším případě.
Já možná tady doufám, že to je vidět. Já jsem tady otevřel graf ceny ropy Brent z dlouhodobějšího hlediska. My jsme tady vlastně de facto, jak zmiňuješ, nějakých $139 za barel z roku 2008. Takže těch, nějak tyhle ty hodnoty teda ty počítáš, že by byly spojený, řekněme, s tím nejčernějším scénářem. To znamená, pokud by došlo k tomu, že teda opravdu se nám do toho konfliktu zapojí i Irán, takže v tu chvilku my bychom mohli počítat s tím, že právě na ropě je v podstatě ten upside neomezený, nebo máš tam teda opravdu jako vymezení, nebo respektive nějaký ten pomyslnou rezistenci na těch 140? 130, 140 si myslím, že je reálné, říkám, ale je to jen takový ten case v případě, že opravdu to bude mezinárodní konflikt, zapojí se vojensky Spojené státy, samozřejmě to výrazně naštve arabské země, které zase nejsou tak soudržné, takže tam samozřejmě panují nějaké frakce mezi těmi jednotlivými arabskými zeměmi, kdy třeba Saudská Arábie by chtěla dál škrtat produkci, například Arabské Emiráty by jí mohly zase držet třeba vyšší, protože to je víceméně spojenec západu, ale vidím to docela reálně, růst na nějakých těch $140 za barel někam výše, to už si zase myslím, že ty ceny ropy jsou neudržitelné. Kdyby začala třeba třetí světová válka, tak je dost možné, že bude nějaký spike třeba někam na $200, ale tohle je cena, která prostě na té ropě není dlouhodobě udržitelná, pak už vlastně sama sebe koriguje tahle cena, že poptávka po ní začne klesat, když bude třetí světová válka, tak asi by trošku poklesla a zároveň mám pocit, že i producenti, kteří nejsou členi OPECu, tak by asi chtěli výrazně zvyšovat produkci ropy, aby si vlastně namastili kapsy na této ceně. Je fakt, že jako v situaci třetí světové války by jsme mohli počítat s tím, že opravdu debaty o tom, jestli dosáhneme mělký recese, nebo jestli ta ekonomika si udrží nějaký růst, by byly úplně pasé. Když si vztáhneme tyhle ty scénáře ropy, která stojí $90 až $100, v tom extrému teda někam až někde mezi 130 a 140, co by to znamenalo pro Spojené státy. A co by to znamenalo hlavně pro Evropu, protože ta nás samozřejmě zajímá asi nejvíc. Myslím, že to můžeme zabalit do jednoho balíčku, ať samozřejmě Spojené státy a Evropa, co se týká produkce ropy, jsou úplně jiné, protože Evropa je vlastně čistý importér, zatímco Amerika nejčím producentem ropy na světě, ale pokud by ceny ropy byly někde kolem $100, tak si myslím, že tady v rámci eurozóny to přežijeme. My jsme přežili ropu za $130, tankovali jsme tady naftu za 50 korun a OK, možná jsme tady držkovali trošku nějakou delší dobu, ale přežít se to prostě dá. Jak jsem říkal, tak kdyby ty ceny ropy byly na nějaké takovéto úrovni, tak už se to samo vlastně vykrátí, ať už ty producenti budou zvyšovat produkci, nebo vlastně, když budete muset tankovat za 60 korun, tak si myslím, že si každý dvakrát rozmyslí, jestli teda někam pojede, jestli po té Evropě poletím, když letenka stojí 15 000 korun, takže ta poptávka by asi docela výrazně poklesla, takže nebojím se toho, že by dlouhodobě byly ceny ropy někde $150. Otázka je, kdyby byly třeba někde $110 nebo $120, tak myslím si, že je to něco, co se dokáže výrazně podepsat, zejména na inflaci samozřejmě. Když je takto drahá ropa, tak jsou drahé pohonné hmoty, budou drahé zemědělské výrobky, bude drahé cestování, bude drahá doprava. Vyšší inflace znamená samozřejmě vyšší úrokové sazby po delší dobu, to může výrazně zatlačit na ekonomický růst, který už teď asi není nějak vyhlasný, co očekáváme minimálně v eurozóně, takže myslím si, že tohle je faktor, který by mohl dost výrazně zamávat s ekonomickým růstem. U toho HDP, když máte ropu za 80 nebo za $120, tak to může být několik desetin procent, možná i vyšší desetiny procenta směrem dolů. Samozřejmě dolehlo by to na Německo, protože když si Německo kýchne, tak my máme rýmu, takže asi by celá nálada v Evropě nebyla dobrá. My bychom se asi báli o své pracovní místa, výrazně by se propouštělo, takže rozhodně to není nic pozitivního. Je fakt, že s ohledem na Německo to připodobnění k nemocnému muži Evropy je slyšet čím dál tím častějiš a pro nás, negativně pro nás, právě v souvislosti s průmyslem, což mimochodem teda vlastně navazuje ve výsledku i na tu Čínu, že jo? Protože v podstatě jako ta Čína patří mezi hlavní partnery německého průmyslu. Ale když jsme nakousli teda tu ropu, tak velký téma loňského roku, nebo já vlastně loňského roku a svým způsobem i toho letošního, i když už ne tak silně, byl zemní plyn. Jak ten zemní plyn reagoval na ten střet? Bylo to obdobný jako u ropy, nebo tam v podstatě
tenhle ten konflikt nesehrál nějakou významnější roli? Musím tady rozlišovat evropský zemní plyn a americký. Kdokoliv, kdo traduje, tak to zajímá mnohem víc ten americký, protože ten evropský si nezobchodujete. Nás, co tady samozřejmě topíme, tak zase zajímá extrémně ten evropský. Když se na ně koukneme, tak asi za poslední měsíc ta cena vzrostla asi o 50%. Je teď tady nejvýše asi za 8 měsíců, ale stále je to nějakých 50 euro, ta spotová cena za megawatt hodinu, takže stále jsme na míle vzdáleni těm cenám z toho minulého roku, dokonce ve stejné období před rokem bylo asi 110 euro, takže jsme stále výrazně níže. Tady je potřeba si uvědomit, že Izrael sám o sobě není nějak důležitým producentem plynu. Irán, ten sám o sobě docela důležitým producentem plynu je, ale spíše tam jsou starosti o nějaké dodávky vlastně v této oblasti Blízkého východu. Pokud Irán bude nějak snižovat produkci zemního plynu, tak můžou být tady obavy, že třeba bude nedostatek zemního plynu v této oblasti. Tyto země pak naopak budou muset šáhnout nějaký ten spotový trh. To zase vyžene trošku výše ceny plynu tady v Evropě. Pro ten zemní plyn tady v Evropě je spíše důležitější situace v Austrálii teď. Možná je to překvapivé, ale... Přesně na to jsem se chtěl zeptat. No. Austrálie je extrémně důležitým vývozcem LNG. Je to asi 10% vůbec toho světového LNG. A tam prakticky každý týden tam jsou stávky ve dvou společnostech. Teď už je to vlastně jenom Chevron a zrovna dneska nám zase začíná další stávka. Ohroženo je asi 6% celosvětového exportu LNG. To je problém zase primárně tedy pro asijský trh, protože zase to LNG zásobuje primárně ty asijské země. Ale když bude nedostatek plynu, tak co udělají, zase půjdou na ten spotový trh a zase nám trošku zroste ta cena. Ještě bych tady dodal, že ta stejná společnost, která stávka v Austrálii, tedy Chevron, tak je to společnost, která teď vlastně mimo provoz dala velmi důležité plynové rezervy a vlastně plynovou těžbu u Izraele, která je důležitá právě pro tu oblast. Takže jestli si chceme ukázat prstem, tak může možná na Chevron, ale zase chtěl bych tady říci, že ten minulý rok úplně přepsal ty světové mapy, co se týká zemního plynu a naštěstí tady zatím není žádný kartel zemí, které by exportovaly plyn, které by uměle držely tu cenu někde vysoko. Takže pro nás je extrémně důležité dění v Kataru, v Norsku, v Austrálii, ve Spojených státech, vlastně i v Rusku a i vzhledem k tomu, jak jsou naplněné zásobníky teď v Evropě, u nás asi 99%, napříč EU asi 96%, tak rozhodně se nedočkáme nějakého spajku, nějakých 350 euro za tu megawatt hodinu. Já myslím, že opravdu v tom nejhorším případě by to mohlo vyskočit na 100 euro, ale nečekám opakování toho scénáře jako loni. Tam si myslím, že co se týká ropy, tak tam je to mnohem horší. Hele, a když už jsi zmínil ty stávky, je to v podstatě předpokládám úplně stejný důvod jako stávky, které vidíme v Americe. To je, je to takový teď novej evergreen, kdy nehledě na to, že třeba síla odborů už není taková, jako dřív bývala, tak přece jenom ty zaměstnanci tady v podstatě ještě víc narušujou tu už řekněme relativně křehkou aktivitu v rámci toho průmyslového sektoru. Je to čistě jenom o mzdách, nebo je v tom ještě něco jiného? Já si myslím, že to je čistě o mzdách, že se prostě snaží využít té aktuální situace, kdy opravdu ten energetický trh je rozbitý, teď je potřeba prostě mít dodávky plynu, je potřeba mít dodávky ropy a ty zaměstnanci cítí šanci a já zase osobně se jim nedivím, jak kdybych v tomto prostředí pracoval a věděl, že se podílím na něčem, co je teď extrémně důležité pro svět, tak bych asi taky chtěl přidat, takže zase mě to nepřekvapuje. Ale pravda, že se v té Austrálii se pokaždé ty stávky vyřešily a jsou to takové stávky na půl. Oni vlastně předem vypsali dny, kdy budou stávkovat, někdy té stávka jenom půl dne a vlastně mám pocit, že jim pokaždé přidali, takže nemyslím si, že by to měl být nějaký problém. Když se podíváme na to, teda ty zmínil ten narušený energetický trh, velký nejistoty nad otázkou nebo nad cenama komodit, zejména teda nad ropou, ono tohle na první pohled strašně moc připomíná 70. léta minulého století. Ostatně jako tyhle připodobnění tady jako nezaznívají tady poprvé. Myslím si, že už jako několik měsíců se tady spekuluje o tom, jestli jsme ve stejné situaci. Jak se na to díváš ty? Jsou tam podobnosti? Jsou tam odlišnosti? Je tam strašně moc podobností i samozřejmě nějaké odlišnosti naštěstí, ale možná pojďme si ukázat jenom 70. léta. Myslím si, že asi málo kdo z nás, tady, kdo to sleduje, tak ne, že byl na trzích, ale asi, že byl naživu. 70. léta ve Spojených státech byla dost divoká dekáda. Já možná můžu tady nazdílet obrazovku. Určitě, je to tvoje. Můžeme si ukázat, že vlastně ta dekáda pro, už je to vidět, pro dlouhodobé investice. Jo, vidíme.
úplně naprosto tragická. Když se podíváme vlastně tady to S&P 500, právě vývoj v těch 70. letech, když se kouknete, že začátek té dekády bylo S&P někde kolem 700 a na konci dekády bylo někde nějakých 420, takže když to tak vezmete, vlastně vy jste tam vložili své peníze a po 10 letech jste měli o 30% méně, tak to opravdu byla doba, která byla extrémně špatná pro ty dlouhodobé investory. Zase vidíme tady spoustu volatility, takže zase pro ty aktivní investory něco podobného by bylo spíš asi vítané. Ale pojďme se kouknout i na inflaci, protože právě ta souvisela s tou dobou, souvisí i s tou současnou dobou. 70. léta samozřejmě byla divoká, napřed tam byla první ropná krize, která vyhnala inflaci obrovským způsobem, tady to vidíme. Potom byla druhá ropná krize, zase inflace směrem vzhůru. Když se koukneme na reakci amerického Fedu, kterou tady mám připravenou, tak ten zvyšoval sazby, aby reagoval na to první zvýšení inflace, pak je příliš brzy snížil, inflace zakořenila, opět se rozjela a zase jim se to zvýšit. Takže vlastně v Americe tohle to označují za ztracenou dekádu a ono asi není se čemu divit, protože opravdu ty peníze tam se mazaly úplně extrémně. Vůbec byla to divoká dekáda tehdy, že americký prezident Nixon musel odstoupit, zároveň končila válka ve Vietnamu, byl tam vlastně zrušení zlatého standardu, takže tyhle věci, kdyby se staly v současnosti, jak asi bychom taky viděli obrovskou volatilitu na trzích. A když to vezmeme a stáhneme to do té současnosti, tak těch podobností je docela dost. Jak jsme tady už mluvili na začátku, tak ta dekáda nám zatím docela nakládá. Vlastně tu situaci Rusko-Ukrajina můžeme připodobnit nějaké první ropné krizi. Teď ta situace na Blízkém východu může to být začátek druhé ropné krize. Stejně tak se zvyšují úrokové sazby, samozřejmě byla obrovská inflace, zároveň OPEC opravdu pevně drží tu cenu ropy ve svých rukou, takže ta situace si myslím, že je velmi podobná. Zároveň bych ještě připomněl, že je dost možné, že tuhle zimu bude El Niño. Kdo neví, co to je, tak je to takový ten faktor, kdy se výrazně ohřívají oceány, jsou dost teplé a v těch hlavních oblastech, kde se pěstují ty zemědělské komodity, tak tam je hodně teplo a ten yield, vlastně ten výnos se může snížit třeba i o 25%. To samozřejmě pak může znamenat, že vlastně zase ty zemědělské produkty výrazně zdraží, zase to může roztočit inflaci více. Můžou samozřejmě růst i nějaké ceny zemědělských akcí, takže to může být třeba nějaký tip. Zároveň bych ještě připomněl, že z těch zemí G7 stále nikdo není na tom inflačním cíli a naopak dostat tu inflaci k tomu cíli, když jste opravdu v té cílové rovince, může být úplně to nejtěžší, že ta inflace se pěkně stráží z 9 třeba na 4%, ale z těch 3,5 na ty 2% už je to docela těžké. Takže ty problémy tady rozhodně jsou, ty podobnosti tady také jsou, ale zase na druhou stranu je potřeba připomenout, že ty zemědělské komodity, které extrémně rostly v minulém roce, tak už jsou prakticky na těch hodnotách, co byly předtím. Zároveň cena plynu je také ještě níže, než byla loni, ropa také samozřejmě něco levnější, než byla loni. Zároveň také potřeba říci, že vlastně ty inflační očekávání, řekl bych, celkově jsou relativně nízká. Co se týká těch hlavních centrálních bank, nebo alespoň Fed, tak ten si myslím, že už je relativně blízko opravdu srazit tu inflaci na ty 2%. Asi to bude někdy ke konci příštího roku. Takže ty rozdíly tady rozhodně jsou. Ještě bych připomněl, že Spojené státy rozhodně nejsou tak závislé na arabské ropě, jako byly v 70. letech. Takže rozdíly tady jsou tady podobnosti. Myslím si, že to jsou jenom další rizika, která nebo se kterými je potřeba počítat do konce tohoto roku. Je fakt, že jak jsi zmiňoval ten El Niño efekt, tak tenhle ten faktor, byť ne úplně intenzivně a pravidelně, se začíná objevovat, zmínky o něm se začínají objevovat i u některých centrálních bank. Já mám pocit, ty taky určitě sleduješ Izabel Šnáblovou, členku výkonné rady z ECB, a ta tuším už letos několikrát zmiňovala právě efekt El Niño a jeho možný dopady. Já tuším, že ona, ta ECB se na to ještě jako dívá spíš jako z toho střednědobějšího hlediska, že ano, riziko tam je, ale ne nějak extrémní a podobně se v podstatě dívají i na takový ten celkový přechod na tu zelenou energii, což samozřejmě jako v Evropě je téma číslo jedna. Každopádně, když si to teda vezmeme takhle kolem a kolem, tak my tady máme nadále trvající proinflační prostředí. Máme tady geopolitickou situaci, kdy máme dva konflikty, dva nezanedbatelné konflikty a máme tady ve vzduchu visící minimálně jeden, což je teda ta Čína-Tchajvan. Jaký aktiva v podstatě v tomhletom prostředí sledovat, nebo respektive jsou tu nějaký bezpečný přístavy, takový ty tradiční bezpečný přístavy? Já tak lehce chci narazit na to zlato, protože přece jenom to zlato je takový dost hodně omílaný a
Já si nejsem jistý, jestli ten titul ještě má nebo nemá. Já si myslím, že má, že do jisté míry ho ukazuje. Když se koukneme na zlato, tak to opravdu v těch posledních týdnech dostávalo doslova čočku. Když to takhle řeknu. Já ho možná tady rovnou i otevřu, počkej, no povídej. Protože zlato samozřejmě pod tím tlakem těch vysokých výnosů dluhopisů, silného dolaru, tak to je prostě něco, co zlato nemá rádo, až má těch 1800 dolarů za trojskou unci, což dokonce jsem si myslel, že to z tu hranici prolomí směrem dolů. Takže samozřejmě přišlo něco, co zlato zbožňuje, a to nějaký nový geopolitický konflikt, a od té doby vidíme, že nám zlato vyskočilo, tady to vidím 160 dolarů směrem nahoru. Já si myslím, že ten čas zlata by ještě teoreticky mohl přijít. Myslím si, že je vysoce pravděpodobné v tom okamžiku, kdy nastane ta pozemní operace, kdy Izrael tedy půjde do té Gazy. Já si myslím, že to je obrovské rizikové, asi tam budou velké ztráty na životech na obou stranách. Gaza přece není to, co je nad zemí, ale je tam spousty tunelů. Já si můžeme očekávat od nějakých těch radikálů, že se budou vydávat za civilisty. Opravdu očekám hodně ztrát na obou stranách. Očekám hněv arabských zemí, očekám nějakou reakci Spojených států. Myslím si už v tenhle okamžik, že by zlato šlo na 2000 dolarů za tu trojskou unci. Bavili jsme se tady o nějaké třetí světové, tak to pak si myslím, že zlato by mohlo jít na úplný nesmysl, mohlo by jít na 3000 dolarů, možná i výše. Asi bychom tady si, kdo má nějakou ciličku, by si to tady loupal a chodil si s tím nakupovat jídlo. Takže to je samozřejmě úplný extrém, ale myslím si, že pro zlato teď je docela dobrá doba a myslím si, že i příští rok by mohl být docela dobrý, až samozřejmě začne oslabovat dolar a začnou se snižovat sazby. Já jsem se právě vždycky na zlato díval hodně s rezervou, protože mně přišlo, jako, že v době, kdy se tady mluvilo o tom, že zlato nejlepší inflační hedge, tak v podstatě jako zlato, že by performovalo nějakým jako zářným způsobem, a to mi nepřišlo, ale je vidět, že v rámci teda jako této geopolitické situace se to zase nějakým způsobem obrací, a myslím si, že i můžeme jako poměrně jednoduše říct, že tam odpadly takový věci typu jako nakupování centrálních bank, který já si myslím, že teda jako taky se hrály roli. Ono přece jenom, když vidíte, když nakupují tyhle ty instituce, tak se na tom chcete nějakým způsobem svést. Takže ty říkáš zlato do portfolia, ano. Zlato za mě do portfolia možná ano. Já přiznám se, že co se týká zlata, tak asi jsem v podobné pozici jako ty. Já přiznám se, že třeba fyzické zlato moc nemusím, ať už kvůli tomu, že nemá nějaký pravidelný výnos, člověk to musí kupovat opravdu z nějakého dobrého zdroje, teď to kupuje s velkou přirážkou, může mu to někdo ukrást, musí to doma skladovat. Když to chce prodat, tak je opravdu velmi těžké asi za to dostat to, za co to nakoupil. Zase třeba ve formě futures nebo CFD mi zlato opravdu dává velký smysl. Asi čím větší smysl mi dává vlastně v okamžicích, kdy si třeba myslím, že může opravdu být nějaká třeba i celosvětová válka, tak pak si myslím, že dát si to zlato na long pomocí nějakého derivátu, že rozhodně dává smysl. Teď si myslím, že vlastně v podobné situaci vlastně je ropa. Já si docela pravděpodobně, že když bude nějaká eskalace toho konfliktu, tak zlato, ropa může jít up, akcie naopak budou trošku níže. Takže pokud jste hodně zainvestování v těch equities a chcete nějakou trošku aspoň diverzifikaci, tak si myslím, že může dát smysl dávat si trošku na long pomocí nějakého toho derivátu zlato nebo třeba ropu. Hele, a co taková investiční klasika? 60-40 portfolio. Ono, když se podíváme na to a srovnáme si to akcie versus dluhopisy, tak úplně tato strategie ztratila takovej ten efekt, který se s ní pojí, a ta věhlasnost toho, že kdo má portfolio ve složení 60% akcie, 40% dluhopisy, takže zhruba s nadsázkou opatrně řečeno jako relativně safe i při nějakým lehký turbulenci těch trhů. Jak se díváš na tohle? Já to nebudu úplně hanit, myslím si, že nějaký smysl to dává, ale je potřeba to určitě o něco obohatit. To 60, equities, 40, nějaký ten fixed income, to si myslím, že v 80. 90. letech šlapalo asi v té minulé dekádě, když prostě akcie šly nahoru, tak dluhopisy šly dolů a naopak, prostě vždycky ta dynamická složka nebo ta konzervativnější nějak se vyrovnaly, ale ten minulý rok do toho tak trošku hodil vidla a teď vlastně vidíme, že to jde spolu, takže už to nedává úplně smysl. Proto si myslím, že je potřeba dělat nějakou diverzifikaci. Ať už tím, čím jsem tady o tom, o čem jsem mluvil, to zlato. Je docela se líbí Bitcoin teď, takže můžete zvážit třeba i Bitcoin. A já jsem docela velký průkopník nějakých alternativních investic. Myslím, že která
může vám možná udělat i tu největší radost, protože většinou lidé asi investují do něčeho, o co mají nějaký ten opravdu velký zájem. Já třeba osobně sedu nějaký investiční alkohol a dělám si nějaké postupně portfolio. Ty zisky tam jsou docela zajímavé, samozřejmě člověk to musí prodat, ale nesmí to vypít, takže to je problém, že jak si tu lávinku odevřete, tak vlastně ztratila celou cenu, takže to je trošku problém. Sedu také třeba hodinky nebo auta, ale na to se přiznám, že jsem zatím malý pán, ale pro jako to můžou být třeba kabelky nebo tak, nebo třeba i nemovitosti, ale zase myslím si, že teď asi na nákupy nemovitosti úplně není dobrá doba, takže je potřeba diverzifikovat to rozhodně. Hele, ale to jsi mě teď úplně nahrál. Když se teda pohlížíš po tom investičním alkoholu, čím je ten trh vlastně teda specifický, kromě toho, že když to otevřeš, tak už máš po investici, ale já už jsem se s tímhle s tím samozřejmě jako setkal několikrát a myslím si, že i v rámci vůbec toho českého investičního prostředí se najdou i dokonce fondy, které se za konkrétně investiční alkohol zaměřujou, ale když se na to dívá, no, je takový klasický investor, který je zvyklý mít fond, teď případně přišel z nějakého aktivně spravovaného fondu, si přišel do ETFka úplně s klidem a chtěl by rozšířit to portfolio třeba právě o nějaký takovýhle, jo, echt alternativní možnosti. Co je potřeba vědět? To je strašně komplexní problematika, pardon. To si myslím, že na to bychom mohli povídat tady speciální webinář nějaký. Tak zkus schválně jednu důležitou věc, která je v rámci teda tohohle toho trhu extrémně důležitá a na co by ty lidi měli pamatovat. Přece jenom jako Božkov tuzemský, ten to si asi do portfolia nevloží, že jo? Fondy jsou dneska opravdu na všechno, už je tady v Česku, může to být alkohol, jsou to autáky nebo i umění. Já bych tady opravdu vypíchl jednu extrémně důležitou věc a to je investujte do toho, čemu fakt rozumíte. Tohle se prostě by měla být investice, které vy opravdu rozumíte, kde se cítíte jako expert. A vlastně každý ten trh, co jsem tady probral, tak každý má svá specifika. Není to prostě, že koupíte jednu flašku a zbohatnete. Je to stejné jako ty akcie, je to stejné jako CFDčka, futures. Opravdu je potřeba udělat to studium, věnovat se tomu, studovat samozřejmě, věnovat se tomu detailně. To prostě jsou vědomosti, které člověk nemá hned. A zase myslím si, a proč jsem říkal, že to může udělat tu největší radost, tak je to něco, co opravdu asi toho člověka baví, čím rád tráví ten svůj volný čas, rád o tom čte a pak asi o to jednoduše vyhledávat nějaká ta aktiva. Ale zase ještě bych tady dodal, že Česká republika je extrémně malá. Opravdu najít tady ta zajímavá aktiva, to si myslím, není zas tak těžké, to určitě jde. Ale řekl, že ti prodejci občas tějí nereálné ceny a hlavně něco prodat za nějakou cenu, kterou chcete, tak je docela složité. Ale samozřejmě rádi smlouvají a ten trh je tady relativně malý. Takže myslím si, že tohle je investice, která je opravdu na dlouhé období a ať už chcete nějaké ty flašky si tady kupovat, tak je potřeba to nevypít a mít to třeba 30 let tady. Tady asi bude taky fungovat asymetrie informací. Ostatně jako když se rozjížděl kapitálový trh v Česku, tak samozřejmě taky začínající retailoví investoři nevěděli všechno, takže určitě ta opatrnost, tohle to, co říkal Petr, to 100% je tesa do kamene, investovat jenom do toho, do čeho rozumíte, to si myslím, že by měl být úplně základ všeho, co má co dočinění s trhem, jakmile přemýšlíte o tom, že si něco koupíte, tak aspoň vědět, co kupujete, nesázet do toho bezhlavě peníze, protože to jinak můžete jít rovnou hrát forbes. Nějaké ty impulzivní nákupy docela fungují a třeba nedávno tak já jsem, když vlastně v okamžiku do toho pronikám teprve, jak jsem taky unáhleně koupil něco, co asi bylo trošku předražené a možná v tom bylo víc peněz, než jsem v tom chtěl mít a pak jsem měl trošku problém to prodat, takže nedělat nějaké unáhlené nákupy, opravdu studovat a možná postupně to budovat a přemýšlet, co bude třeba zajímavé v budoucnu, co můžete koupit teď a ne něco, co bylo kdysi třeba vyprodukováno. Hele, já možná tady i využiju prvního dotazu, který nám přišel. Ty jsi to zmínil jako investice do budoucna a tady se na to můžeme podívat nejenom s ohledem na to, že ta oblast, na kterou se tady Lena ptá, oblast umělé inteligence. Jaký vidíš zapojení umělé inteligence při investování? Já bych tomu možná dodal nejenom při investování, kdy přes umělou inteligenci třeba investuješ, ale kdy investuješ i přímo do ní. Přece jenom minule už jsme řešili, jestli je právě AI ten game changer, nebo jestli je to prostě jenom nějaká postupně nafukující se tech bublina. Přesně, na to jsem se chtěl zeptat, jestli je to nějaké investování pomocí teda nějakého robota, co si sestaví, nebo jestli je to investování opravdu do, dejme tomu, Google nebo Nvidia.
Já si myslím, že to je krásně vidět, možná jaká ta bublina letos je. Když se člověk koukne na S&P 500, tak vlastně otáhne 7 akcí, všechny vlastně mají obrovský boom díky AI, možná ani kromě Nvidia nebo Meta si to až tolik nezaslouží. Takže vlastně těch 7 akcí táhne obrovsky celé S&P 500, těch zbývajících 493 společností je asi 3% up year to date, takže nějaká ta bublina asi tady nastala. Myslím si, že tyhle společnosti, možná i vzhledem k tomu, o čem jsme se tady ovšem bavili, tak ten růst je možná trošku neudržitelný. Možná bych tady očekal nějaký výprodej. Pak možná to bude zajímavé na nějaký ten buy the dip, třeba u té Nvidia. Co se týká ten robotu obchodování, už to tady vidím. Tak. Já si myslím, že to je něco, co už se využívá dlouhodobě. Je to vlastně něco, díky čemu mají asi ty velké společnosti, velké hedge fondy obrovskou výhodu proti nám, tady těm drobným investorům. Takže když vidíte nějakou makroekonomickou zprávu a chcete si třeba zobchodovat na spekulaci S&P 500, tak vlastně v okamžiku, kdy to je zveřejněné, tak ani nemáte šanci tam nastoupit, protože už nějaké ty roboti, nějaký ty AOS vlastně vyhodnotí tu zprávu a udělí vlastně ten obchod tak rychle, že vy vlastně ani nestihnete zaobchodovat. Takže to je už něco, co tady je. Je to něco, co samozřejmě obrovsky pomáhá těm velkým hráčům. A teď vlastně díky té revoluci, já si myslím, že by to bylo něco, co by mohlo pomoci i nám, tedy těm menším hráčům, ale je potřeba říci, nebo teda aspoň co já jsem zatím sledoval, a musím říct, že to tady za stolik nesleduju, tak všichni ty roboti, co dělají nějaké fondy pomocí té umělé inteligence, tak všechny byly vlastně v mínusu, zaostávaly za trhem, takže myslím si, že to je něco, co je spíše hudba budoucnosti u mě. Hele, a ještě tady od Leny doplňující dotaz, může se retailový investor k těm robotům dostat? Pokud si je umí naprogramovat a pokud budou mít dostatek kapitálu, tak se bych chtěl říct, že ano, ale jsou tam někde i nějaký jiný cestičky? Cestička je být opravdu velký hráč, mít nějakých těch 10 milionů dolarů, to už asi nejste ten malý investor a jít do toho Citadelu a dát jim tam ty peníze a pak samozřejmě se na tomhle tom můžete podílet a můžete těžit vlastně téměř z té nějaké manipulace trhem. Není to manipulace, ale je to samozřejmě obrovský edge, které tyhle společnosti mají. Takže samozřejmě motivací je stát se tím velkým investorem. Co se týká těch AOSek, tak samozřejmě spousta lidí podle toho obchoduje. Já jenom bych tady doporučil kouknout se k nám na YouTube channel na Purple Trading. Jeden kolega přímo tímhle s tím se zabývá, má webináře KOS, dokonce si sám programuje ty roboty. Takže ať už to je robot, který vám třeba poradí, jestli jít long nebo jít short, nebo vám vlastně sleduje ty pozice, samozřejmě toho využití je spousta. Ani vlastně si to nemusíte sám programovat, můžete si to někde stáhnout. Určitě, ale bych tady připomněl, aby si člověk dal pozor na nějaké to doporučování nějakých těch zázračných robotů, kam nasypete peníze, oni za vás budou obchodovat a pak tam vlastně ty peníze prodáte, nebo možná ani tam do toho zainvestování nebyli, takže to bych určitě doporučoval předtím se vyvarovat. Ten kolega, ten spíše si sám programuje a ukazuje vlastně na živém obchodování každý týden, jak vlastně ten robot obchoduje, takže tohle si myslím, že minimálně bych doporučil. Ještě může mít retailový investor štěstí, když nastoupí na stejnou vlnu jako ty alga. To pak ještě je jedna možnost, ale je to rizikový. Pojďme roboty nechat robotama. A pojďme se přesunout teda zpátky do akcí. Už tady několikrát padlo SMPčko. Začala nám tady výsledková sezóna. Já jako nesleduju úplně každou firmu, ale zajímám se hlavně o banky, protože přece jenom ty banky letos měly jako zajímavou roli a tam se odehrálo docela jako několik jako zajímavých situací. Březnová nervozita bankovního sektoru je tak nějak jako ta tam. Člověk by čekal, že banky dělají opravní položky na poskytnutý úvěry, protože čekají nějaký zhoršení, co se týče splácení. To se taky neděje, dokonce některé banky i snižovaly. Není ten optimismus opravdu až moc přehnaný? Přece jenom jako, já když se koukal na nějaký očekávaný zisky na těch 12 měsících přes 10% v situaci, kdy jsou sazby nejvyšší od roku 2007, kdy se čeká, že celkově bude pokračovat utahování podmínek financování. Kde je teda ten tvůj novej pesimismus, o kterém jsi mluvil na začátku? Pojďme se na to kouknout asi, rozdělil bych to obecně, výsledková sezóna, potom kouknem na ty banky, protože taky jsem to poučku sledoval.
Co se týká obecně té výsledkové sezóny, tak je potřeba říci, že opravdu do ní vstupujeme po relativně velkých výprodejích v té Q3, nebo nebyly zas tak velké, ale určitě nějaké výprodeje tam nastaly. No pak ta první půlka roku, ta byla doslova euforická. Je potřeba ale si říci, že vlastně u S&P 500 ty tři poslední kvartály meziročně poklesly zisky, takže pokaždé jsme byli v mínusu. A teď vlastně pro tu Q3 se také očekává pokles. Takže vlastně čtyři kvartály zase bychom byli v mínusu, což samozřejmě není moc pozitivní. I pro tu Q3, jak jsem říkal, se čeká pokles a to už srovnáváme s minulou Q3 2022, která opravdu nebyla zázračná, takže... Recese zisků. Přesně tak, takže možná ten optimismus není úplně na místě. Zase na druhou stranu, jak si říkal, očekává se pro ten příští rok. Koukal jsem snad, že ten zisk S&P 500 by měl zrůst asi o 12% meziročně. Mně osobně to přijde možná až moc optimistické, když se vlastně kouknu na to, že spousta těch společností je exportně orientovaná a máme opravdu extrémně silný dolar, takže osobně mi to možná přijde moc optimistické. Zase na druhou stranu řekl bych, že ta výsledková sezona alespoň může trošku stabilizovat tu situaci. Co jsem koukal v pondělí, tak bylo asi 30 firm z S&P 500 a asi 84% z nich překonalo očekávání u tržeb, 66% u zisku a vlastně celkově aspoň to dosavadní EPS u S&P 500 bylo nad tou nulou, takže samozřejmě zatím je hodně brzo vyhlašovat nějaké vítězství, když v těch příštích dvou týdnech bude asi většina S&Pčka, ale byly tam relativně pozitivní ukazatele, takže zase myslím si, že může dojít k nějaké stabilizaci. A co se týká těch bank, tak poučku jsem to také sledoval, primárně teda JP Morgan a Citigroup a přesně také mě zaujalo, že třeba JP Morgan docela výrazně snížili vlastně tu peněžní, no ten peněžní pouštář, který měli vlastně vyhrazen na uhrazení ztrát z kreditních karet, kde si zrovna myslím, že to je jedno z těch míst, odkud ta krize opravdu může přijít, protože ten dluh na kreditkách v Americe je úplně extrémní a možná je otázkou, do jaké míry vlastně ten růst celé americké ekonomiky teď je způsoben těma kreditkama, takže tohle je docela zajímavá oblast, ale zase mě docela překvapilo, že ty výsledky byly velmi dobré, zisky tržby nad úrokové výnosy, vlastně díky tomu, jaké to jsou kolosy, takže pro ně to jsou zisky úplně zadarmo, že Fed zvýší sazby, oni vlastně nemusí zvyšovat ty sazby na těch depozitech pro ty klienty, protože prostě máte peníze v JP Morgan, tak tady asi se nedočkáme toho, že by to spadlo. Takže zase musím říct, že mě to relativně překvapilo pozitivně. I vlastně čísla z investičního bankovnictví mě docela zaujala. Tam ty tržby poklesly asi jenom o 2% meziročně u JP Morgan. Já jsem čekal, ten trh IPO je docela takový ne mrtvý, ale klidný, ale viděli jsme teď zase IPO ARM nebo Birkenstock, takže zdá se, že ty fúze akvizice IPOs nějakým způsobem šlapou. Ještě bych dodal tedy, že Citigroup a JP Morgan, ač měli tedy velmi dobré výsledky, tak docela doplatili v pátek na ten připravovaný útok Izraele vlastně na tu oblast Gazy a vlastně si to otevřeli gapem směrem nahoru, ale pak zakončili bohužel den v červeném. Hele, mě napadlo ještě, když jsme teda mluvili na začátku o těch vysokých cenách ropy, nebyla by takováhle situace dobrá pro energetické společnosti? Přece jenom jako tam ten růst byl zajímavý loni, o tom jsme se bavili, bavili jsme se třeba o Oxy, tuším, spolu tady naposledy, ale teď ta situace je zase trošičku jinačí, přece jenom jako ten vliv úrokových sazeb třeba v tomhle tom sektoru, případně v sektoru utilit je přece jenom jako poměrně cejtit. Jak to vidíš? Takové defenzivní akcie si myslím, že nejsou špatné v té současnosti. Pokud si myslíte, že třeba ta třetí světová nastane, tak asi defenzivní akcie nejsou špatné a asi bych vypíchl zejména zbrojaře a právě producenty ropy. To si myslím, že může být docela dobrá hra. Nějak co se týká těžařů ropy, samozřejmě jsou extrémně spjatí vůbec s cenou ropy, takže to lítá nahoru, dolů, je to extrémně volatilní. Já se přiznám, že s Oxy jsem po více než 3 letech vystoupil teď na $65. Už mi to přišlo jako je trošku přehnané, to Buffettovo prémium a vlastně i ta dividenda nestala za moc, takže rád jsem zbalil nějakých 400% zisk a si peníze. Nebohužel jsem tam teda nedal za stolik, takže ta částka zase nebyla tak... Ale tak 400%, to si myslím, že je hodně slušný, to buď v klidu. No, jako musím říct, zatím tenhle rok je pro mě, musím zaklepat, taky úplně historicky nejlepší, takže zatím se mi daří. No tak gratulace! A... Může se to zlomit samozřejmě. To je samozřejmě, hele, na trzích nikdy nevíš, jo, to zvlášť jako v té dnešní situaci, to je ze dne na den. Ale pověs mi, hele, tady kolega Jiří Vesta se ptá na vliv úrokových sazeb Fedu. Já k tomu možná doplním takovou tu klasickou otázku, kterou jsme tady řešili dřív. Jak vidíš americký úrokový sazby? Je tam ještě prostor pro nějaký hike
A zajímá mě hlavně, když bychom to protáhli mimo ten letošek ještě na rok 24-25, kam myslíš, že se posuneme? Já musím říct, že tady jsem šel občas proti proudu a vždycky se mi to vyplatilo. Dokonce jsme se s kolegou sázeli minimálně, co se týkalo sazeb v ECB, jestli budou zvyšovat nebo ne. Já jsem říkal, že ano, on že ne. Nakonec jsem měl pravdu, bohužel jsme se tady o nic nevsadili. Pojďme teda k Fedu. Tady vlastně co pokaždé, co jsme se spolu bavili, tak já jsem říkal, prostě poslouchejte Fed, poslouchejte to, co říkají zástupci Fedu, on se to opravdu vyplatí, oni to neříkají jen tak do vzduchu, opravdu vyplatí se sledovat to, co oni říkají. Vlastně pokaždé jsem říkal, že ty sazby půjdou ještě výš, když lidé říkali, že budou na 5% a více už ne, byla bankovní krize, už prostě zvyšovat sazby nebudeme. Teď jsme na 5,5 a dotplot stále vidí jedno zvýšení sazeb do konce roku. I zástupci Fedu stále většina z nich očekává jedno zvýšení do konce roku. Takže přiznám se, že kdybych se řídil jenom tímhle, tak asi bych byl rozhodně ještě pro jedno to zvýšení sazeb. Řekl bych, že americká ekonomika ho snese, když se koukneme na to, jak vlastně rostou retailové tržby, více na to čeká, více než očekávání. Trh práce, nezaměstnanost stále 3,7%, mzdy rostou o 4,2%, asi Fed by chtěl tyhle ty čísla prohodit, růst dnes někde po 4%, nezaměstnanost asi na 4%, ty jobs, vlastně ty job openings, kde je celých 6 milionů, takže trh práce v Americe je neuvěřitelně napnutý. Když se koukneme na PMI ve službách, tak stále výrazně nad hranicí expanze. Dokonce i průmysl se trošku zvedá v Americe, už se blíží opravdu té hranici, která vlastně té 50, která ukazuje rozdíl expanze a vlastně toho, kdy to klesá. Takže myslím si, že americká ekonomika ještě snese jeden hype. Ale musím říct, proč jsem rozpolcen, tak je to ten dluhopisový trh, protože prostě teď dluhopisy dělají za Fed tu špinovou práci. Když se koukneme od července, kdy Fed zvýšil sazby o 25 bazických bodů, tak desetiletý dluháč ten nám vzrostl o procento, takže něco, co neuvěřitelně stěžuje ty financial conditions a promítá se to vůbec do, nebo postupně se vůbec promítá do spotřeby ve Spojených státech. A proto já si myslím, aspoň teď z 60% bych řekl, že ty sazby letos už neporostou. Myslím si, klíčové bude to prosincové zasedání. V listopadu asi ty sazby zůstanou stejné. V prosinci teď jsem osobně asi 60-40. Je to zejména tedy potom po těch Fed Minutes z minulého týdne, které měly takové holubičí vyznění. Už Fed vlastně začal připouštět, že ty rizika nejsou jenom směrem, že neutáhnou dostatečně ty sazby, ale vlastně už začínají připouštět, že by utáhli i moc. Tak to si myslím, že je docela významná věta. I Fed mluví samozřejmě o těch výnosech dluhopisů. Takže já budu potřeba samozřejmě více dát, já budu potřeba inflaci za říjen, za listopad, budu potřeba vidět trh práce a pak si můžu rozhodnout, jestli sazby půjdou nahoru nebo ne. Takže já jsem hrozně připraven těch 60-40 přetočit na jakoukoliv stranu. Co se týká toho příštího roku, tak myslím si, že tam je Fed možná až příliš skeptický. Oni v tom posledním dotplotu zvýšili ten svůj odhad z nějakých 4,6 na 5,1 na konci příštího Přesně. roku. To je teda extrémní. Já musím říct, že očekám, že ty sazby budou trošku nižší, ale samozřejmě bude záležet. Já nedokážu teď říci, jak na tom bude trh práce, jak bude trh služeb, jak bude vypadat inflace příští rok. Je možné, že těch 5% je reálných, je možné, že to je příliš opravdu pesimistické. Já jsem tím ukázal tady ještě dotplot, já jsem si ho tady ukáž, protože jsem to očekával, tenhle ten dotaz. Tak, tady ho mám. Jo, je tady vidět vlastně ty revize, které byly v červnu, které je vždycky ten spodek a nahoře je vlastně ty zářivé predikce. Takže tady vlastně vidíme, že revize pro příští rok byla na 5,1, pro ten rok 25 na 3,9 a 26 na 2,9. Co mě docela zarazilo, že ta inflace podle nich toho cíle dosáhne až v roce 2026, což si myslím, že možná až příliš pesimistické. Je dobré, že tady Fed pochopil, že ten trh práce opravdu bude silný, asi nevzroste na nějakých ty 4,5%, které by asi měl vymodlené. Docela mě potěšil samozřejmě ten ekonomický růst, který tady výrazně poslal směrem nahoru. Takže asi co se týká odpovědi, tak nemám dost dat pro to, abych dokázal odhadnout, jak se to bude vyvíjet v dalším období. Ale tohleto v to, tady já nevím, jestli jsi sledoval tu zářijovou tiskovku, a tam vznikl takový celkem zajímavý moment, a kdy se jeden z novinářů ptal guvernéra Paula na to, jestli teda jako v základním scénáři jako počítají s dosažením toho takzvaného soft landingu. Já si myslím, že ty čísla v té prognóze, to není ani soft landing, to je možná ještě něco lepšího, jo. A Paul na to jako
trošičku jako pro mě jako úplně nepochopitelně jako řekl, ale no, my tohleto v základním scénáři ale nemáme, my s tím jako nepracujeme, což jako ten trh hodně si myslím i zmátlo. Jo, takže já z toho cítím jako takovej lehkej punt z toho, že sice modelově to vychází takhle hezky, ale že ve výsledku ty rizika rozhodně nezmizela a myslím si, že Fed i s ohledem na ty komentáře, jak jsi zmiňoval, že tady panuje jistá obava a ohledně toho, aby neutáhli moc, souvisí s tím, že ty predikce budou v tuhle chvilku asi pořád hodně křehký. Je to pravda. Pojďme možná se podívat ještě na oblast, kterou už jsme jako lehce nakousli a významně taky souvisí s tím, co se děje na dluhopisovém trhu. Americká fiskální politika. Já se jako úplně fiskál není můj obor, já samozřejmě sleduju jako emisní činnost a tohle. Každopádně myslím si, že s ohledem na to, zvlášť teda, když vidíme, co se děje na tom dluhopisovém trhu u těch emisí, tak tady vzniká jedna velká otázka. Nedostáváme se třeba do nějaký situace, kdy ta fiskální politika by mohla začít dominovat a i s ohledem na nějaký politický cyklus bychom se mohli dostat do situace, kdy na ní bude muset měnovka reagovat? Myslím si, že to je dost dobrá otázka. Pro mě je to hodně aktuální téma. Já také úplně nepokládám fiskál za sexy, já musím říct, že docela sleduju poslední dobou, stejně taky politiku, minimálně v Americe, asi možná mnohem více než tady u nás v Evropě, protože mi to prostě zajímavější. Já si myslím, že to téma těch, jak jsme tady to nazvali, těch rozvrácených financí, to rozvráceného fiskálu ve Spojených státech je opravdu téma, který by mělo být středobodem amerických prezidentských voleb, minimálně růst dluhu, který roste opravdu neuvěřitelným způsobem za posledních 5 let o 50%. Jen připomenu tady, že vlastně přelom května, června byl vlastně zvýšen ten dluhový strop do roku 25, vlastně těsně po volbách. Tehdy ten dluh byl 31,4 bilionu dolarů, teď už jsme 33,5, takže obrovský růst. A dokonce nějaké odhady říkají, že do roku 2030 to bude 50 bilionů dolarů. Tady státy mají debt to GDP ratio 120%, tak tam už se pomalu blíží zemím, jako je Řecko, takže to je něco, co je naprosto alarmující. Já si myslím, že to měl být opravdu klíčový bod amerických voleb, ale nemyslím si, že to bude klíčový bod. A to sice proto, že jak pánové Biden, tak Trump, myslím si, že mají lví podíl na tom, jak to teď vypadá s tím fiskálem ve Spojených státech. Já bych tady ještě chtěl zmínit jednu věc, která samozřejmě souvisí také s fiskálem, a to sice to financování vlády Spojených států, které vlastně už jsme tady měli na přelomu minulého měsíce, už to vypadalo na další ten shutdown vlády Spojených států. To je samozřejmě něco, co by mohlo mít obrovský efekt na trhy. Je to také něco, co teď bedlivě sleduji. Ten government shutdown, to je vlastně okamžik, kdy dojde financování na placení vlastně celé vlády, takže vlastně vládní zaměstnanci nedostanou výplaty, jsou zavřené parky, muzea, to nás asi jak nezajímá, ale co je klíčové pro tradery, tak to je fakt, že nemusí být zveřejněna třeba inflační statistika, nemusí být zveřejněna statistika kolem trhu práce, takže to je něco, co je opravdu velmi špatné. Je to něco, co se v Americe bohužel děje relativně často. Naposledy byla vláda bez financování za vlády Donalda Trumpa asi 35 dnů, abych tady vám připomněl, že on tehdy hostil tam nějaké ty lepší návštěvy pomocí McDonaldu, takže to bylo celou úsměvné. Jo, to je fakt. Je to něco, co rozhodně sleduji. Teď kolem toho byla docela melá. Nakonec se povedlo podepsat další financování vlády. Je to ale jen do 17. listopadu. A je potřeba říct, že teď nejen, že jsou rozpolcené strany na demokraty a republikány, ale ještě jsou rozpolcení republikáni uvnitř sebe, protože vzniklo tam takové tvrdé jádro takových opravdu hodně pravicových republikánů, jich asi 8, a vzhledem k tomu, jaká je většina ve sněmovně reprezentantů u republikánů, tak vlastně těle z těch 8 lidí, když se přidá na druhou stranu, tak vlastně neprojde nic, takže tohle je extrémně špatná situace. Navíc vlastně byl odvolán speaker McCarthy, který se vlastně přidal k demokratům, nebo ne přidal k demokratům, ale vlastně šel na ruku demokratům, což mu vyčítají právě republikáni teď. Takže já si myslím, že ta situace kolem toho listopadu bude velmi špatná. Jsme teď bez speakera, takže já si myslím, že to bude velmi zajímavé. A nesleduju to samozřejmě jenom já, ale sledují to i ratingové agentury. Znamená třeba Moody's, ta poslední agentura,
která drží vlastně ten nejlepší kreditní rating Spojených států, tak říkala, že přesně tohleto, kromě toho fiskálu rozbitého a vlastně ten government shutdown, že to je přesně důvod, který by ji donutil, aby snížila ten rating Spojených států, a vlastně už všechny tři velké ratingovky by ho snížily na ten druhý nejvyšší stupeň. To si myslím, že by mohlo způsobit další výprodej na trzích. Takže ten americký fiskál, možná to někdo nazval jako nejhorší situace od druhé světové války, já si myslím, že asi není to daleko od pravdy. Je fakt, že i agentura Fitch, která pak jako druhá zhoršovala ten rating, tak zmiňovala přesně tohle, tuhle tu špatnou governance, nebo jak to, jakým způsobem to nazvat, takže to riziko tady určitě existuje. A upřímně řečeno, jako já sdílím ten názor, že jakmile by Amerika přišla i o to poslední AAA, tak se na to váže extrémně velký množství problémů, už minimálně třeba s ohledem financování skrze nějaký repotrh, kde právě americký dluhopisy jsou v mnoha obchodech jako podmiňovány tím ratingem. Což si myslím, že by mohlo být opravdu ještě hodně, hodně zajímavý, a nebál bych se možná v jednu chvilku i říct, že by to mohlo vyústit v podobnou situaci jako v září 2019. Přece jenom jako tam by jako taky, sice ty důvody byly jinačí, ale jako ty otázky té likvidity, krátkodobé likvidity by se mohly zase dostat do popředí, byť teď tuhle chvilku tam žádný extrémní problémy nevidíme. Pojďme se posunout. Tu Ameriku jsme si popsali krásně. Ekonomika, která šlape, zatím tam tuhle chvilku jako není úplně asi nějak moc škraloupů, uvolňuje se, ale to je dobře, s ohledem na inflaci, Fed to chce, sazby ještě můžou dál růst. Jak v tomto prostředí vidíš americký dolar? Já osobně vzhledem k tomu, co jsme si tady řekli k sazbám i k tomu geopolitickému napětí, tak si myslím, že dolar vydrží relativně silný do konce roku, takže myslím si na těch stávajících úrovních. Viděli jsme dolar index, že byl asi na 108, pak si vzal trošku oddech na nějakých 106, myslím si, že na této úrovni by mohl vydržet do konce roku. Bavili jsme se tady i o paritě na páru s eurem, to si myslím, že je docela reálné, kdyby opravdu byla nějaká velká eskalace toho konfliktu, obrovské ceny ropy, tak to si myslím rozhodně, že by dolar posiloval, ale už od té parity nejsme asi tak daleko. Teď ten euro-dolar je 1,05, takže to mě asi nepřekvapilo. A pak bude záležet samozřejmě na tom, kdy se Fed konečně odhodlá snížit ty sazby, jak to odhadoval někdy v rozmezí 6 až 9 měsíců. Pak si myslím, že samozřejmě dolar může začít možná i výrazněji oslabovat a může z toho těžit třeba i zlato nebo třeba i bitcoin. Takže to může být docela zajímavá situace vlastně i pro akciové investory. A těžila by z toho i koruna? Těžko říct, to si myslím, že u koruny ty sazby budou padat mnohem větším tempem, ale zase teď už jsme u relativně slabých hodnot. Myslím si, že na tom páru s dolarem můžeme do konce roku třeba kouknout i na 24. Pak bude záležet, kde ty sazby budou padat rychleji. A to si myslím, že bude asi v České republice. Tam se asi dočkáme prvního pádu těch sazeb možná i do konce roku. A pak si myslím, že asi velmi rychle budou směrem dolů. Přece jenom Česká republika nebo ČNB má určitě větší prostor na to snižování než ve Spojených státech. A řekl bych, že tady ta koruna může být příští rok docela zajímavá. A zajímavá na short? Zajímavá na short, asi ano. Máš tam prostor, že bychom se dostali, ono vlastně to není zas tak daleko, my jsme teď někde 24,70 proti euru, tak nad nějakých 25. S dolarem, myslíš? Proti euru, promiň. Euro si rozhodně myslím, že do konce roku může mít na 25, to si myslím, že je naprosto reálné. V okamžiku, kdy poprvé spadnou ty sazby, tak bych to docela očekával. A zase přiznám se, že očekávám nějaké zakročení, co nebyl pomocí devizových rezerv, že takhle slabá koruna zase tlačí prostě inflaci nahoru, takže oni, ať už budou snižovat sazby, tak něco dělat musí s tou slabou korunou. Je ale fakt, že zase ta slabá koruna působí taky v tom smyslu uvolňování, takže o to víc, oni by pak mohli být rezervovanější, co se týče toho o snižování úrokových sazeb, to taky samozřejmě zaznívá. Já mám pocit, že tohle to pravidelně uváděla v posledních několika týdnech viceguvernérka Zamrazilová. Petře, hodina uplynula, koukám dotazy, případně jestli má ještě někdo na Petra nějaký dotaz, tak prosím rychle. Možná řekněme si něco o tobě a o tvém portfoliu teď na závěr. Jsi schopný a chceš se s námi podělit třeba o nějaký poslední trade nebo po nějakou investici, kterou si udělal, i s ohledem na to, co jsme si tady řekli, aby třeba naši diváci získali nějakou inspiraci, která samozřejmě je tvým osobním názorem a žádným investičním doporučením. Jasně, já se rád přiznám, že mám nějaké akciové portfolio, které tak nějak průběžně překopávám.
docela aktivně také investuju, no aktivně, spíš pasivně, pravidelně posílám peníze do nějakých ETF, které jsou teda primárně soustředěné na technologické akcie, takže tam zase teď trošku asi trpím, ale zase si říkám, že možná budu nakupovat ve slevě, takže úplně to nepřehodnocuju, teď myslím si, že asi budu pokračovat v těch nákupech, zase za nějakých těch 10-15 let asi mi bude jedno, jestli jsem S&Pčko nebo Nasdaq koupil za 15 000 nebo 15 200. Zároveň ale já docela aktivně obchoduju a musím říct, že bych to doporučil asi každému v těchto těch dobách obrovské volatility. Nemusíte být odkázaní opravdu na ty dividendy nebo na ten kapitálový růst, ale můžete využít i nějakého toho bear marketu a spekulovat třeba proti tomu. A ještě se přiznám, že tady sedu teď dvě takové věci, kam jsem teda ještě pozice neudělal, ale musím říct, že to jsou dvě věci, které mě hodně zaujaly. To první je teda Bitcoin, který tady docela dlouhodobě šel trošku mimo mě, protože ať už jsem tomu moc nevěřil, nebo jsem nevěřil těm burzám, musím říct, že těm teda nevěřím i nadále, ale vlastně, jak to vypadá, že bude schváleno nějaké to ETF, tak musím říct, že to by asi do Bitcoinu přivedlo docela dost toho masového kapitálu, zároveň by to bylo přes společnosti, kterým se opravdu dá důvěřovat, třeba BlackRock. Trošku mi tam vadí ta manipulace trhem, která zase ruku na srdce, který trh není manipulován, ale tenhle týden jsme to tam krásně viděli, kdy někdo napsal, že bylo schváleno ETF, Bitcoin šup 3000 nahoru a pak vlastně to byla fake news, takže to se mi moc nelíbí, ale i vlastně vzhledem k tomu příštímu roku si myslím, že může být zajímavý pro Bitcoin, myslím si, že snižování sazeb oslabující dolar může přát Bitcoinu, hlavně tam bude další halving, myslím 25. dubna a vlastně po každém halvingu jsme viděli, že Bitcoin šel na all time high, po tom prvním to bylo $1000, po tom druhém vlastně necelých 20 tisíc, po třetím těch 69 tisíc, teď jsem slyšel nějaké oznámení, že třeba po 200 tisíc. To já si teda osobně nemyslím, ale zase by mě nepřekvapilo, kdyby příští rok třeba Bitcoin byl na dvojnásobku, kde je teď, ale říkám, nečekám nějakých $100,000, protože ta éra těch levných peněz, ta je prostě u konce a myslím si na docela dlouho, takže zase Bitcoinu trošku věřím, myslím si, že to je docela zajímavá diversifikace. A ta druhá věc ještě rychle, co jsem teď četl, co mě docela zaujalo, a je to úplně nový trh, je to vlastně trh s lékem na obezitu. Nevím, jestli si o tom něco četl, nebo jestli si něco zaznamenal, ale vlastně vezou se na tom obrovský společnosti Novo Nordisk a Eli Lilly. Oni teda teď rozhodně nejsou levné, ty píčka jsou někde 50 až 80, takže jsou to docela drahé společnosti a už letos vzrostlo nějakých 50-60%. Ale ten trh má samozřejmě obrovský potenciál. Já si myslím, že to je nějaký one hit wonder, jako byla nějaká vakcína koronavirus od Pfizeru. Já si myslím, že tohle je věc, která postihuje celý svět. Asi 33% lidí na světě má ať už lehkou nadváhu nebo obezitu. Já myslím, že asi já bych tohle byl označen za to, že mám lehkou nadváhu, ať jsem relativně vysoký. Takže myslím si, že tohle je něco, co bude obrovský trh ve Spojených státech. Si myslím, že to bude extrémně populární. A myslím si, že tyhle společnosti můžou být mnohem výše za třeba 10 let. A myslím, že docela zajímavá investiční teze může být taková jít třeba proti společnostem, jako je Coca-Cola, PepsiCo, Hershey's, McDonald's. To jsou firmy, které už letos je to docela výrazně na nich vidět, že docela výrazně padají ty akce o nějakých 5 až 15%. A jsou to firmy, které prostě nemají šanci nějak diverzifikovat nebo udělat nějaký technologický pokrok. To jsou prostě sladkosti, jsou to fast foody a ten lék prostě snižuje vlastně tu touhu potom jíst tyhle ty věci, touhu potom cpát se těma kaloriema. Myslím si, že to by mohly dost pocítit tyhle ty firmy. A je to něco, co teda docela úzce sleduji. Hele, a ještě fakt už poslední otázka z mé strany. Co dluhopisy? Já totiž minimálně na finančním Twitteru jako není minuta, kdyby někde tam jako neproběhlo ticker TLT, což je pro posluchače, který neví, což je ticker amerického ETFka, který se zaměřuje na dluhopisy dlouhých splatností. Jak to vidíš tam? Máš něco nebo přemýšlíš, že by si nastoupil do tohohle z toho trhu? Možná trošku přemýšlím, já vím, že ty se dluhopisům věnuješ dlouhodobě, sedu tě na Twitteru, takže každý den tam něco o těch dluhopisech čtu, já tě vlastně beru jako takový zdroj informací pro jakou dluhopisům. Děkuji. Já musím říct, že pro mě osobně, že pro mě dluhopisy zas tak nezajímají, mě to přijde jako takový málo dynamický trh, ač vím, že samozřejmě je strašně důležitý, takže já ho sleduju jako ten makroekonomický ukazatel. Ale že by mi přišlo sexy držet americké státní dluhopisy 10 let a mít těch 5% z toho. Chápu, že pro někoho to může být opravdu hodně zajímavé. Myslím si, že ty dluhopisy díky těm současným výnosům opravdu zajímavé jsou. Takže pokud jste třeba trošku konzervativnější, tak si myslím, že to je hodně zajímavé. Rozhodně bych ale nezapomínal na nějaké
měnové riziko, to může s těmi výnosy dluhopisů dozamávat, takže tady možná přichází ve hru nějaké měnové zajištění, tady třeba přes Roklen pro tyhle investory, to bych asi doporučil. Já pro mě osobně, já jsem mladý, já nechci mít 10 let peníze někde a čekat, že mi přijde 5%, pro mě je 5% prostě málo. Já mám peníze v opravdu dynamických věcech a prostě počítám s tím, že je dost možný, že některý rok mi to poklesne o 50%, ale pak zase je rok, kdy jsem třeba 85% year to date up jako tenhle ten, takže současně se to vyplácí a kdy ne. Já proto dbám taky na tu složku toho aktivního tradingu, která vám může vlastně v těch dobách, kdy ty trade třeba jdou dolů, tak vám může zachránit docela zajímavé zisky. Dámy a pánové, Petr Lajsek, hlavní analytik společnosti Purple Trading. Petře, moc díky, super povídání, myslím si, že máme všichni rozhodně o čem přemýšlet a já za sebe se nebojím říct, doufejme, že ten název, který jsme pro ten dnešek zvolili, tak ty rozvrácené finance, tam tomu už se asi pravděpodobně v Americe nevyhneme, ale ta druhá část, tý se vyhneme raději velkým obloukem. Petře, ještě jednou díky moc a budu se na tebe těšit zase při další příležitosti. Taky díky moc, naslyšenou. A samozřejmě děkuju všem divákům a posluchačům a uvidíme se příští měsíc. Mějte se krásně, naschledanou. Naschledanou.